Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? V roce 1971 několik sovětských petrochemických inženýrů objevilo v Turkmenistánu obrovské ložisko zemního plynu. A tak připravili vybavení a začali ložisko navrtávat. Ale jednoho dne se jim všechno zhroutilo a vznikl tam veliký kráter. Naštěstí se nikdo nezranil, ale propadlo se veškeré jejich vybavení a do okolí se začal uvolňovat nebezpečný metan. A tak přišli s jednoduchým řešením. Zapálíme to, všechen plyn během několika týdnů vyhoří a všechno bude v pořádku. A tak to v roce 1971 zapálili a hoří to dodnes. Stala se z toho turistická atrakce a pravděpodobně to bude hořet až do příchodu Ježíše Krista. Takže kde je to peklo? Je to místo někde tam dole? Budeme o tom hovořit v dnešní přednášce Zjevení pro dnešek. Přátelé, rád bych vás všechny přivítal u přednášek Zjevení pro dnešek. Všechno míří ke změně. Chci vás přivítat u tohoto semináře o biblických proroctvích. Pokud se díváte poprvé, tak v těchto přednáškách procházíme sérií nejdůležitějších biblických proroctví a tak jsme rádi, že jste součástí tohoto celosvětového studia Bible. Pokud jste nějakou přednášku vynechali, navštivte naše stránky zjeveniprodnešek.cz, klikněte na záložku přednášky a pokud jste nějakou přednášku ještě neviděli, tam ji můžete zhlédnout. Nebo si můžete najít v přednášce některý biblický verš. Také si můžete všimnout, že u přednášek na našich stránkách jsou karty Rozhodl jsem se. Chceme vás povzbudit. Pokud jste udělali rozhodnutí pro Krista na základě těchto přednášek, klikněte na tlačítko Rozhodl jsem se a řekněte nám o tom. Budeme se za vás modlit a zašleme vám další materiály. Takže podívejte se na to a ozvěte se nám přes tyto karty rozhodnutí. Po přednášce budeme jako obvykle odpovídat na vaše biblické otázky. A pokud nás sledujete na Facebooku, napište svoji biblickou otázku do komentářů a tak se k nám dostane e-mailem naživo. A my se pokusíme odpovědět na co nejvíce z těchto otázek na konci přednášky. Chceme poděkovat těm, kteří nám napsali o tom, jakým požehnáním pro ně tyto přednášky jsou. Napsala nám Melissa, která nás sleduje z Hondurasu. Píše, studuji Bibli s pastorem Dagem a jsem mu navždy vděčná. Děkuji za velké množství biblických studijních materiálů, které nabízíte. Rádi to slyšíme. Budeme se snažit vám poskytnout co nejvíce materiálů a pomůcek ke studiu. Také nám píše Brian z Francie. Děkuji pastore Dagu za přednášky z pro dnešek byly pro mě velikým požehnáním na mé cestě s Ježíšem. Toto je pro nás velkým povzbuzením. Také bych rád zmínil Chucka a jeho skupinu, kteří nás sledují z Fort Myers na Floridě. Dokonce nám poslali obrázek, je to pěkně veliká skupina. A tak chceme pozdravit všechny z Fort Myers na Floridě. Nevím, jestli se díváte naživo, nebo sledujete přednášky ze zpožděním, ale děkujeme, že jste součástí programu Zjevení pro dnešek. K dnešnímu tématu také máme studijní materiál, jmenuje se Závěrečná ohnivá bouře a je zdarma ke stažení na stránkách revelationnow.com. Chtěl bych vás povzbudit, abyste si tento materiál po přednášce prošli, doplnili si verše a prostudovali toto téma hlouběji. Máme také knihu zdarma, o kterou si můžete zažádat. Chtěl bych vám připomenout naši nabídku na knihu zdarma s názvem Velké drama věků. Chtěli bychom, aby byla pro každého dostupná. Jedná se o úžasnou knihu. Pokud máte o tuto knihu zájem, stačí jít na naše stránky zjeveniprodnešek.cz, záložka přednášky a tam vyplňte formulář u aktuálního dílu nebo napište na mail knihy@zjeveniprodnešek.cz. Uveďte vaši celou adresu, kniha vám bude zaslána poštou. Také bych vám chtěl připomenout studijní materiál k dnešní přednášce, který si můžete stáhnout na našich stránkách v záložce přednášky. Můžete tak lépe porozumět dnešnímu tématu. Teď bych rád dopředu pozval pastora Daga. Vím, že dnes máme velice nabitou přednášku, takže bych mu chtěl dát co možná nejvíce času, ale začneme modlitbou. Drahý Otče, jsme ti velice vděční, že můžeme otevírat tvé slovo a studovat toto téma, ve kterém je tolik zmatků. Ale pane, víme, že Bible je jasná a tak chceme prosit o tvého ducha, aby nás vedl, když budeme studovat mnohé verše, které odhalují i přes téma pekla, že jsi Bůh milosti a Bůh lásky. Pane, děkujeme ti za tuto příležitost. V Ježíšově jménu. Amen. Amen. Děkuji, pastore Rossi. Hned po přednášce se sem vrátíme a budeme odpovídat na vaše biblické otázky.
Chtěl bych vás všechny přivítat. Víme, že nás sledujete ze všech různých částí světa. Rádi slyšíme vaše komentáře a vaše svědectví na Facebooku, YouTube, 3ABN, AFTV a na jiných zdrojích. Je ohromující vidět, jak toto celosvětové studium Bible pokračuje. Nemůžu trávit veškerý svůj čas na Facebooku, ale dnes jsem se podíval a říkal jsem si, to je docela hezké. Návštěvnost se zvedla asi na 2 miliony. A to je velmi pěkné. A to je jen Facebook. Je milé vidět, že se k našemu studiu připojuje tolik lidí a jsme za vás rádi. Téma dnešního večera je velmi blízké mému srdci. Když jsem se já dozvěděl pravdu v této otázce, změnilo to můj život. Budeme hovořit o tom, co říká Bible o odplatě pro bezbožné. Doufám, že nikdo zde si to takto neplánuje, ale porozumění tomu, co o tom učí Bible, vlastně ovlivňuje váš pohled na Boha. Existuje na to spousta různých výkladů a extrémů. Jedna skupina říká, že neexistuje žádný trest pro bezbožné, že spaseni budou všichni a žádné peklo není. A druhá skupina to chápe jako intenzivní ohavnou mučírnu na věky. A někde mezi těmito dvěma extrémy najdete biblickou pravdu. Ale my se teď podíváme, co si o tom myslí lidé z ulice. Dnešní lekce nese název Závěrečná ohnivá bouře. Co si někteří američtí občané myslí o pekle? Domnívám se, že peklo je něco, kde přežíváte všechny vaše nejhorší obavy, všechny vaše nejhorší noční můry, které prožíváte stále a stále dokola. Myslím si, že v pekle je teplo, nemyslím si, že to tam hoří jako požár, ale myslím si, že teplota tam je opravdu vysoká, něco jako horká yoga. Může to být toto, právě zde. Buď si uděláte ze života na zemi nebe, nebo si z něho uděláte peklo. Může to být, když máte svou mysl, která je stále naživu naprosto izolovanou od zbytku těla. To jsou všechny ty nejhorší věci, jako třeba život bez alkoholu, bez fešáckých chlapů. Může to být cokoliv, co nenávidíte. Peklo je něco jako nebe, duchovní říše, kde jste spolu se zatraceným satanem a vzbouřenými anděli, kteří ho následují. Jednou jsem jel přes Gary v Indiáně a vypadalo to jako opravdu zlé místo, ale asi nebylo v plamenech. Určitě není tady, dneska je pěkně chladno. Ano, peklo existuje, myslím, že zlí lidé si zaslouží někam jít. Je to nějaké odsouzení, čím více zločinů, tím další čas. Myslím, že žijeme ve směsi nebe a pekla zde na zemi. Je to takové, jaké si to uděláte. Je to vyjádření, které se používá, aby přimělo lidi žít lepším životem tady na zemi. Jinak budou na konci svého života litovat. Nevím, protože jsem v pekle nikdy nebyla a doufám, že tam nikdy nepůjdu. Lidé, kteří budou v pekle, budou ti, kdo porušovali zákony, přikázání a nařízení stvořitele. Kdokoliv, kdo ostatním stěžuje život. Tak tady to máte, přátelé, je to naprosto jasné. Je jasné, že lidé naprosto neví, co o tom učí Bible, protože většina komentářů je docela mimo. Ale myslím si, že když budeme studovat, co o tom říká Bible, zjistíte, že v Božím slově je o pekle dobrá zpráva. Tedy myslím, že bychom mohli začít knihou Zjevení. Přečtu vám něco, než se pustíme do naší lekce. Když si nalistujete Zjevení 20. kapitolu, najdete toto. Začnu veršem 11. Tehdy jsem uviděl velký bílý trůn a toho, kdo na něm seděl, před jehož tváří utekla země i nebe a nebylo pro ně nalezeno místo. Potom jsem spatřil mrtvé, malé i velké, jak stojí před Bohem a byly otevřeny knihy. A byla otevřena ještě jiná kniha, totiž kniha života, a mrtví byli souzení podle toho, co bylo zapsáno v těch knihách, totiž podle svých skutků. Tehdy moře vydalo mrtvé, kteří byli v něm. Také smrt a záhrobí, Hades, vydali mrtvé, kteří byli v nich. A každý byl souzen podle svých skutků. Smrt i záhrobí, Hades, byly uvrženy do ohnivého jezera. To je ta druhá smrt. Kdokoliv nebyl nalezen zapsán v knize života, byl uvržen do ohnivého jezera. Takže tady to máme. Jak je naším zvykem, vždy se rád vracím v Bibli zpátky a dívám se na příběhy. V Bibli je spousta příběhů. Ty příběhy tam jsou proto, aby nám pomohly pochopit teologii. Tedy pokud se podíváme zpátky do knihy Genesis, možná si pamatujete příběh o Lotovi. Byl to Abrahamův synovec. Bible nám říká, že Lot i Abraham měli tolik majetku, že už nemohli žít pospolu. Abraham říká, pokud půjdeš na východ, já půjdu na západ. Pokud půjdeš na sever,
Já půjdu na jih. Vyber si zemi, kam bys chtěl jít a oddělíme se. Zůstaneme však přáteli. Lot se podíval dolů na jordánské údolí na jižním konci a bylo to jako boží zahrada, zavlažovaná a nádherná. Tak tedy říká, postavím svoje stany směrem k Sodomě a Gomoře a městům na té pláni. Bible ale říká, že tam byl problém. Genesis 13:13. Sodomští lidé však byli zlí a velmi hřešili proti Hospodinu. A to neuniklo boží pozornosti. Počase řekl Bůh Abrahamovi, budu soudit tato města. Abraham se začal modlit a přimlouvat se za svého synovce Lota. Takže byli posláni andělé, aby zachránili Lota dříve, než přijde zkáza na tato zvrácená města. A řekli, utíkej o život, neohlížej se a nikde na této rovině se nezastavuj. Uteč do hor, abys nebyl stráven. Stráven znamená pohlcen, spálen. A Hospodin pštil na Sodomu a Gomoru síru a oheň. Bylo to od Hospodina z nebe. Když se podíval k Sodomě a Gomoře, tady se mluví o Abrahamovi, viděl, jak ze země stoupá kouř jako z pece. Abraham mohl z jordánského údolí vidět něco jako atomový hřib kouře. Na toto město dopadla příšerná katastrofa. A Bůh řekl důkladně skrze anděly Lotovi i jeho rodině, neotáčej se, uteč do hor, nedívej se za sebe. Bible říká, že Lotova žena se však ohlédla zpět a proměnila se v solný sloup. Když dnes jdete dolů do jižní části Mrtvého moře, Mrtvé moře je samozřejmě jedna velká nádrž soli a ročně se tam vytěží tuny soli. Je tam spousta solných sloupů a místní tvrdí, tohle je Lotova žena. Ne, toto je Lotova žena. Ale jsem si docela jistý, že ten sloup dnes už nestojí. Tedy po tomto úvodu chceme zjistit, co Bible říká na téma peklo. Začneme otázkou číslo 1. Která dvě města jsou v Bibli dána jako příklady zničení bezbožných? Tyto příběhy nám dávají příklad. Petr nám říká v 2. Petrově 2. kapitole 6. verši, také města Sodomu a Gomoru obrátil v popel a odsoudil k zániku a tím dal varovný příklad budoucím bezbožníkům. Na obrazovce vidíte obrázek některé ze spustošených hor, které můžete najít v blízkosti místa, kde se věří, že se nacházela Sodoma a Gomora. Uvedu teď jeden malý úžasný fakt. Mám několik přátel, kteří tam dole prováděli výzkum. Tyto kuličky síry jsou vsazeny v těch hromadách, které jsou vlastně skamenělým popelem, který tam můžete najít. Pokaždé, co tam jedou, nazbírají jich několik a přivezou mi je ukázat. Odpusťte mi na chvilku odběhnu ze záběru kamer, abych vám něco přinesl. Ale nechci to mít dlouho při sobě, protože to opravdu smrdí po síře. Tohle je jedna z nich. Je to jediné místo na světě, kde můžete najít koule síry, rozmístěné všude po zemi, jako by tam napršely. Některé dopadly do země nebo do popela a byly uhašeny a takto se zachovaly. Dříve jsem na podobných seminářích dělal experimenty. Prostě vezmete zápalku a přiložíte ji ke kraji. A ono to začne hořet modře. A to byla velká chyba, protože když hoří síra, tak to opravdu páchne jako zkažená vejce. Takže už to dělat nebudu. Nerad bych nám tady ve studiu v přímém přenosu spustil požární rozprašovače. Nemluvě o tom, že když zacítím ten odporný kouř, mám problém. Ale chtěl jsem vám ukázat, že jsou opravdové. Jsou tak opravdové, že jsem si tady schoval vlhčený ubrousek, abych si mohl utřít prsty, protože pokud to neuděláte, mohla by se vám dostat síra do očí. V každém případě je zde hmatatelný důkaz, že Sodoma a Gomora opravdu existovaly, že je to opravdové historické místo. Takže kdy budou bezbožní zničeni v pekelném ohni? Odpověď? V 2. Petrově 2.9 čteme, Pán umí vysvobozovat zbožné ze zkoušky, ale nespravedlivé zachovávat pro trest ke dni soudu. Jsou tedy zachováni. A znovu, Jan říká, v poslední den jej bude soudit slovo, které jsem mluvil. Bible říká, že teď nikdo nehoří v pekle. To se stane, až Pán přijde a bude následovat ten soud, o kterém jsme četli ve Zjevení 20. Potom soudu z velkého bílého trůnu.
Myslím si, že tohle je důležité pochopit, protože jsem se setkal s lidmi, kteří se bojí, že jejich milovaný, nebo třeba přítel, který zemřel v naprosto ztraceném stavu, bude najednou hozen do místa muk. A pro lidi je velmi těžké přijmout, že dítě, které ztratili, nebo manžel, manželka, nebo člen rodiny hoří, křičí a vyje někde v mukách, zatímco oni si chodí po zemi. Před několika lety jsem volal do rádia, protože nabízeli biblické odpovědi, když jim zavoláte. Poslouchal jsem. Byl jsem vysoko v horách. Tehdy vše, co jsem měl, bylo jen to rádio. A lidé volali a ptali se na věci z Bible. Volala tam jedna studentka a říkala, víte, ráda bych věřila v Ježíše, ale stěží bych mohla milovat Boha, který vezme své stvoření, které je náchylné k hříchu, a pokud nežije zbožným životem, tak ho strčí do ohně a síry na nekončící věky jako odplatu za jeden krátký život. A ten moderátor řekl, kdo jsme my, abychom soudili Boha? On je Bůh a může si dělat, co chce. Myslel jsem si tehdy, že to je dobrá odpověď. Ale pak zavolala nějaká matka. Nikdy na to nezapomenu. Ještě teď slyším úzkost v jejím hlase. Řekla, bratře, to bylo na toho muže, který odpovídal na otázky. Můj syn zemřel před několika týdny při tragické dopravní nehodě. Zemřel na místě, narazil do stromu, pil, nehlásil se ke Kristu, ani nežil křesťanským životem. A já musím vědět, jestli teď hoří v pekle. Moderátor se snažil vyhnout přímé odpovědi, protože věděl, že by to bylo pro ně velmi tvrdé. Ale ona ho dotlačila, řekl tedy, podle Bible, pokud zemřel a nebyl spasen, bude v pekle hořet na věky. Mohli jste slyšet jakýsi záchvat dušení, když ta dáma věšela telefon. A tak mě to rozpumpovalo, že jsem naskočil do svého auta a jel jsem 20 mil k nejbližšímu telefonu. Tehdy jsem žil v horách a mobily ještě nebyly. Neměl jsem telefon. Jel jsem ke kamarádovi, který měl telefon. Zavolal jsem do toho rádia a zázračně jsem se dostal do toho celostátního rádiového vysílání. Byl to zázrak. A řekl jsem jim, dovolte, abych vám sdělil, co říká Bible. Doufal jsem, že ta matka poslouchá, protože pro mě bylo učení Bible na toto téma velice osvobozující. Víte, když jsem vyrůstal, chodil jsem do mnoha různých škol, včetně dvou nebo tří náboženských škol, a zejména jedna z nich učila, že pokud je člověk dobrý, jde do nebe, pokud je zlý, jde do pekla. Podle té školy peklo je místo, kam člověk jde hned, jakmile zemře, pokud zemře zatracený. A tam hoří navždycky a napořád. V roztaveném ohni a síře, zapištění a svíjení se, zaječení v mizérii. A začal jsem o tom přemýšlet. Řekl jsem si, to by znamenalo, že když někdo hoří, já bych nechtěl hořet ani minutu a nedokázal bych si představit, že bych hořel hodinu. Tedy, jak musí být trýznivé, když si pomyslíte, že někdo hoří už 100 let a že v tom hoření bude pokračovat přes celou věčnost. Hořet, hořet a hořet, bez úlevy. Víte, před několika lety jsem ve zprávách viděl něco příšerného. Ve skutečnosti to tam nebylo ukázáno, jen se o tom zmiňovali. Členové Islámského státu zajali jordánského pilota a místo toho, aby ho popravili štětím, ho dali do klece. Zatímco si to kamerovali, ho polili nějakou hořlavou tekutinou a zapálili ho. Celé si to natáčeli. Neviděl jsem to, ale jen při tom pomyšlení jsem se chvěl. A všichni v novinách i v církvi říkali, co to jsou za zrůdy, že provedli něco takového. A přesto si někteří křesťané myslí, že Bible učí, že toto Bůh udělá se svými zatracenými dětmi. Takže než přepnete na jiný kanál, chci vám říct, že věřím, že ohnivé jezero existuje. Věřím, že Bible učí, že peklo bude, ale nevěřím tomu, že někdo tam hoří už teď. Právě jsme četli dva verše. Ukážu vám další. Ježíš říká podobenství o pšenici a koukolu. Říká, že když pán přijde, oddělí plevel od dobré pšenice. Koukol bude svázán do snopků a spálen. Dobrá pšenice bude shromážděna do stodoly. Kdy se to stane? Matouš 13:40. Ježíš řekl, jako se tedy sbírá koukol a spaluje se v ohni, tak to bude na konci světa.
Syn člověka pošle své anděly a ti vyberou z jeho království ty, kdo páchají zlo, a uvrhnou je do ohnivé pece. Kdy se to stane podle tohoto textu? Tady se říká na konci světa. Ještě se to ale nestalo. Tedy nikdo nehoří v pekle teď. Pokud bezbožní, kteří už zemřeli, nejsou teď v pekle, kde tedy jsou? Včera jsme studovali otázku smrti, je to naprosto jasné. Ježíš říká, Jan 5.28, přichází totiž chvíle, budoucí čas, ještě se to nestalo, kdy všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas a vyjdou. Ti, kdo konali dobro, budou skříšeni k životu, ale ti, kdo konali zlo, budou skříšeni k soudu. Job říká, bezbožný je zachován ke dni záhuby, avšak i on k hrobu vyprovozen bude a tam zůstane. To je Job 21.30 a 32. Zůstane v hrobě, bude to na konci světa, teď v pekle nikdo nehoří. Co je tedy odplatou nebo trestem za hřích? Pro mě to je teď velice důležitý bod v našem studování. Co řekl Bůh Adamovi a Evě? Jestli zhřešíte, zemřete. Ďábel řekl, nezemřete. Římanům 6.23, odměnou hříchu je totiž smrt, ale božím darem je věčný život v Kristu Ježíši, našem pánu. Jsou pouze dvě možnosti. Skrze Ježíše můžete mít život, bez Ježíše život nemáte. Bible neříká, že jste v nějakém stavu hoření, v polovědomí. Nemáte nesmrtelnou duši. Bůh, jedině Bůh má nesmrtelnost. Bible říká, pokud věříte v Ježíše, máte život, pokud ne, zahynete. Přestanete existovat, jste nakonec potrestáni podle toho, co zasluhujete a schoříte. Dám vám několik dalších veršů, abych to dokázal, přátelé. Bůh řekl o Adamovi Evě, aby nevstáhl ruku, nevzal také ze stromu života a nežil navěky. Jinými slovy, Bůh nechtěl, aby se člověk stal nesmrtelným jako hříšník, proto řekl, zabráníme mu přístupu ke stromu života. Leda, že by byl zachráněn krví Ježíšovou, nemáme tedy přístup ke stromu života, říká, aby nejedl a aby nežil navěky. Jinými slovy, pokud nejíte ze stromu života, nežijete věčně. Nemáte nesmrtelnost, takže trestem byla smrt. Ano, bude vzkříšení a soud bezbožných, ale ti jsou potom uvrženi do ohnivého jezera. Jsou potrestáni podle toho, co zasluhují a následně stráveni. Podíváme se na další verše. Jaké jsou jediné dvě možnosti pro každého člověka, pro lidstvo? Jan 3.16. Aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Mojžíš řekl v 5. Mojžíšově 30.31. Dnes jsem vám předložil život, dobro a požehnání, nebo smrt, zlo a prokletí. Není žádná třetí možnost. Ježíš říká, kdo není se mnou, je proti mně. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna, má smrt. Je to otázka života a smrti. Není to o životě v nebi a životě v pekle. Věčný život je dán spaseným. Přemýšlejme o tom, co je odplatou za hřích. Právě jsem to četl. Smrt, že? Odplatou za hřích je smrt. Zaplatil za nás Ježíš tento trest? Zemřel na kříži. Pokud je trestem za hřích to, že budeme hořet věčně, pak Ježíš trest nezaplatil, protože on šel na kříž, hrozně trpěl, zaplatil za naše hříchy a zemřel, zaplatil trest a vstal z mrtvých. Je to jako v knize Daniel. Král říká, pokud se někdo bude v následujících 30 dnech modlit k někomu jinému než ke králi, půjde mezi lvy, což je ekvivalentem dekretu smrti. Král ale nechtěl, aby tam Daniel šel, pokoušel se ho osvobodit, ale říká, víš, já musím naplnit literu zákona. Bůh je milující otec, ale taky je král a i on musí naplnit literu zákona, která říká, že odplatou za hřích je smrt. Ježíš zaplatil trest za nás. Daniel šel do lví jámy, strávil tam jednu noc a pak byl vytáhnut ven, protože král říká, naplnil jsem požadavky zákona, teď můžeš být propuštěn. Daniel tam nezůstal navždycky. Mám jednu zkušenost. Tenhle obrázek jsem pořídil minulý rok. Právě jsem řídil. Musíte ho vidět. Nevím, z které země nás sledujete, ale my jsme měli jeden z nejhorších požárů, nebo dokonce nejhorší požár v historii Kalifornie. 2 roky zpátky jsme měli ty nejhorší požáry a tentokrát to bylo ještě ničivější.
Z našich vchodových dveří máme starý domek v horách v Mendocino County v severní Kalifornii. Jsme viděli, jak udeřil blesk. Další den jsem pracoval s buldozerem v lese. Řekl jsem Karen, že budu pracovat až do setmění, pak pojedu zkrátkou přes hory. Jsou to asi 2 hodiny jízdy polní cestou skrz les, abych ušetřil nějaký čas a dostal se domů. Slunce zapadlo a já se chtěl vrátit a uviděl jsem jeden z ohňů zapálených bleskem. To je ta fotka, kterou jsem pořídil. Otočil jsem se a viděl jsem další ohně od blesku. Nechtěl jsem se vrátit, to by zabralo dlouhých 6 hodin jízdy. Řekl jsem si, že to zvládnu onou zkratkou. Pokračoval jsem tedy v jízdě a nakonec jsem se dostal až k místu, kde jsem uviděl tohle. Mám několik dalších fotek, můžu vám je ukázat. Myslel jsem si, možná to je jen pás ohně, který můžu projet. Takže jsem kousek vjel, protože ten oheň byl zpočátku pouze na jedné straně cesty. Když jsem ale jel dál, hořelo už i na druhé straně cesty, pak jsem se vrátil asi 1/4 míle. Ale řekl jsem si, já se nechci vracet, myslím, že to zvládnu. Znovu jsem se otočil a dostal jsem se ještě dál. Jenže kouř se mi začal ventilátory dostávat dovnitř, blokoval světloměty a neviděl jsem téměř nic. Tak si říkám, Dagu, opravdu chceš takto zemřít? Pro mě by to byla jedna z nejhorších věcí, která by se mohla stát, být takto lapen v plamenech. A ta myšlenka, že by Bůh někoho uvrhl a takto ho pálil až na věky, je hrozná. Nakonec jsem se z toho dostal. V ten večer jsem dostal SMS-ku od přítele, který psal, že hlavní cesta domů byla taky zasažena bleskem a taky tam byl požár. Domů jsem jel hodiny přes hory a snažil jsem se najít cestu ven a buďte si jisti, že jsem se modlil, protože jsem si uvědomil, že se to šíří opravdu rychle. Skončilo to největším požárem v kalifornské historii. Schořelo 1,7 milionů hektarů a nebylo to daleko od našeho domova. Tedy nepřejte si ukončit svůj život v plamenech. Co se stane bezbožným v pekelném ohni? Zde je psáno, za malou chvíli ničema zmizí a už tu nebude. Ničemové však budou zahubeni, jako když trávu z pastviny pohlcuje dým. To je Žalm 37, 10 a 20. Zahynou, budou stráveni, už nebudou. Jakými dalšími způsoby by to mohl Bůh říci? Bůh se nám snaží říct, bezbožní schoří, budou potrestáni. Ale schoří, zahynou a už nebudou, budou stráveni, budou pohlceni, spáleni. Už jsem to zmiňoval. Podíváme se na další verše. Malachiáš 3:19 a 21. Ale už přichází ten den planoucí jako pec. Všichni nadutci a všichni zločinci budou jako strniště. Bible říká, že ten den, který přichází, je sežehne. Tehdy podupete ničemné, budou pod vašima nohama jako popel. Tady vpravo na fotce je poněkud strašný obrázek, je to v Pompejích. Když mi bylo 16, bydlel jsem na lodi, pluli jsme okolo. Jedno z míst, které jsme navštívili, byly ruiny Pompejí, město Pompeje a Herculaneum. Byly na úpatí sopky Vezuv, která vybouchla asi v roce 73 našeho letopočtu. Město zastihla naprosto nečekaně. Nebylo to úplné překvapení, protože několik dní předem lidé cítili zemětřesení. Některé potoky přestaly téct, ale oni v městě zůstali. Ale to město bylo takové lůno neřesti. V troskách objevili nevěstince na každém rohu. Malby na zdech byly velmi explicitní. Svou dovolenou tam trávívalo hodně římských vojáků. Ponechám to na vaší představivosti. Hodně lidí si myslí, že to bylo něco jako soud. Tito všichni lidé byli zastiženi žhavým popelem a plyny, které je usmrtili, byli zadušeni a pohřbeni. Jejich těla byla v podstatě pohřbena, až dokud nebyla o 1800 let později objevena při vykopávkách. Tehdy se zjistilo, že mohou pařížskou sádrou vylít prázdné prostory a mohli tak objevit zbytky lidí, kteří zahynuli při této hrozivé katastrofě. To nás přiměje přemýšlet o Sodomě a Gomoře. Chvála Pánu, že už dnes nehoří. Kde se bude nacházet ten pekelný oheň? Ve Zjevení 29 čteme. Zaplnili celý obzor. Obklíčili ležení svatých, i to milované město, ale z nebe se stoupil oheň a pohltil je. Zase je tam to slovo pohltil, strávil. Vždycky lidem říkám, pokud chcete vědět, co znamená slovo pohltit, pozvěte mě na mexickou večeři a já vám to předvedu. Nezbyde nic. Takže jsou spáleni.
Ale všimli jste si? Není tam napsáno, že peklo je někde dole pod zemí. Tuto lekci jsme začali úžasným faktem o bráně do pekel v Turkmenistánu. Lidé věřili, že existuje nějaký sopečný bůh, protože samotné slovo vulkán je jméno pohanského boha ohně. Lidé zaměňovali ďábla s řeckým bohem, který je v podzemí a který má na starosti to horké místo tam dole. Je v tom takový zmatek, protože existují celkem čtyři slova, která jsou v Bibli přeložena jako peklo. Máme slovo Hades, které pochází z řecké mytologie a je spojené s Plutem, který měl na starosti místo temnoty, kam šli mrtví. Pak máme slovo Gehenna, to je řecké slovo, vlastně židovsko-řecké slovo pro údolí Hinnom, které bylo venku za Jeruzalémem. Byla to městská skládka, často plná doutnajících pozůstatků. Pálili to, aby se toho zbavili. Smrdělo jim to tam a červivělo. Vyhazovali tam třeba i těla nečistých zvířat a podobně. Proto Ježíš říká, vy přece nechcete být v Gehenně, přeloženo v pekle, kde červy nehynou a oheň neuhasne. Ta městská skládka furt jen čadila a byla plná odpadu. To je to, co on popisuje. Pak máme slovo, které se objevuje v řecké literatuře pouze jednou, zapsal ho apoštol Petr, a je to Tartarus, jednoduše to je místo temnoty. A nejpoužívanější starozákonní slovo je Sheol, to znamená prostě hrob. Bible mluví o Davidovi a jiných, popisuje prostě kohokoliv, kdo jde do hrobu a nazývá se to Sheol. Jenže občas je to přeloženo jako peklo, což lidi mate, ale znamená to vlastně tam dole. Znamená to, že tam dole je místo, které hoří, kam lidé jdou, když zemřou. Když pán přijde, prvky se žárem uvolní a země i její činy budou spáleny. Takže kde to peklo hoří? V zemi nebo na zemi? Oheň se stoupil od Boha na zem. Takže peklo bude hořet tady v městě Sacramento, bude hořet i ve vašem městě, přijde z nebe. Na bezbožné posoudu. Bude pršet dolů a vytvoří to ohnivé jezero. Tak to Bůh očistí svět. Bude ďábel vůdce v pekelném ohni? Už jste nejspíš viděli komiksy a příběhy, které ukazují satana s vidlemi. Zřejmě to má být proto, aby zajistil, že každý se vaří rovnoměrně, když si odpikává trest. Mohli bychom věřit ďáblovi, že bude spravedlivý, když by měl peklo na starosti? Určitě ne. On není vůdcem v pekelném ohni. Amazing Facts má lekci nazvanou Je ďábel vedoucím v pekle? Chtěl bych vám něco ukázat. Vlevo je typický obrázek ďábla jako hlavního pekelníka. A vpravo máte řeckého boha Pluta s jeho napůl trojzubcem a se svými pekelnými psy. Možná jste o nich už slyšeli. Má dokonce i rohy. Tedy to vše pochází z řecké mytologie. Během doby temna se začala používat řecká mytologie i v křesťanství a smíchali to všechno dohromady. V dalším studiu si pak řekneme, co ještě všechno se stalo v té době. Ale žel je pravdou, že v časech středověku se to používalo na strašení. Lidé byli tak vystrašení tímto učením o pekle, jeden dotázaný na ulici se toho dotknul. Vymysleli tento konstrukt, aby mohli manipulovat lidmi strachem. Mohli tak říct, váš milovaný zemřel a hoří teď někde v pekle, pokud ale dobře zaplatíte, vytáhneme ho z očistce nebo předpeklí. Bible se ale nikde nezmiňuje ani o očistci, ani o předpeklí. Myšlenka očistce je vlastně myšlenka očišťování. Budou vlastně spaseni, ale nejsou dostatečně dobří, musí chviličku hořet, ale pokud přinesete dostatečně velký dar nebo odříkáte dost modliteb, můžete je zachránit z pekla. Což je rouhání, protože Ježíš je jediným, kdo může někoho zachránit. Můžeme se za lidi modlit, ale nerozhodujeme o jejich osudu. Pokud už zemřeli, je Ježíš jejich soudcem. Tedy toto falešné učení používala církev, aby často manipulovala s lidmi pomocí strachu. Říká se zde, ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera ohně a síry. Je tedy satan vládce pekla, nebo je tam uvržen? Je tam uvržen. Není vládcem pekla. On i jeho andělé tam půjdou. Zhasne někdy oheň pekla? Tohle je důležitá část, kterou bychom měli pochopit.
Zahřátí tu nezůstane ani uhlí řeřavé, žádný oheň, u něhož by se dalo posedět. Říká se zde, už jsme zde ten verš zmiňovali, tehdy porupete ničemné, budou pod vašima nohama jako popel. Bible nám říká, že když budeme vycházet z Nového Jeruzaléma, bude nové nebe a nová země. Bůh z prachu již očištěného světa vytvoří svět nový, kde nebude bolest ani utrpení. Bible nám říká, blahoslavení mírní, neboť oni dědičně obdrží zemi. Víte, říká se, že nejúrodnější půda na světě se nachází třeba na Havaji, kde explodovaly sopky. Spousta míst okolo ohnivého kruhu má velmi úrodnou půdu. Stačilo několik málo let sopečné činnosti. Na Havaji to můžete vidět, byl tam lávový proud. A za pár let najednou všechno klíčí a roste. Mají tam spoustu zeleně. Na této očištěné planetě Bůh vytvoří nádherné nové nebe a novou zemi, kde bude přebývat spravedlnost. Někteří lidé si řeknou, OK, Dagu, rozumíme ti, tělo navěky nehoří, ale duše je nesmrtelná a ta hoří navěky. Já ale doufám, že věříte tomu, co o tom řekl Ježíš. Můžete zde číst, nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo. Duši zabít nemohou. Tohle řekl Kristus. Raději se bojte toho, kdo je schopen zničit obojí, duši i tělo v pekle. Co je zničeno v pekle? Pouze tělo? Co Ježíš řekl? Tělo i duše je zničena v pekle. Bible říká, duše, která hřeší, zemře. Je to napsáno u Ezechiele 18. Není tam řeč o tom, že by se duše oddělila od těla a pokračovala ve vědomém stavu. My existujeme pouze v našem těle, tedy pokud by nám Bůh nedal nějaké vidění. Pro koho bude pekelný oheň zapálen? Matouš 25:41. Jděte ode mě, vy proklatí, do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděly. Tady to vidíte. Bůh nechce, abyste byli v pekle vy. Ďábel a padlí andělé, kteří následovali Lucifera, najdou svůj konec v ohnivém jezeře. Můžete si to přečíst ve Zjevení 12. kapitole. Satan se stoupil s velikým hněvem, protože ví, že jeho čas je krátký. Mnohdy, když Ježíš potkal démony, říkali, Ježíši, synu Boží, víme, kdo jsi. Přišel jsi sem, abys nás trýznil předčasně? Oni ví, že den jejich soudu, jejich čas se blíží. Ti, kteří nevěří a nemilují Pána, budou sdílet ďáblův osud. Ježíš u Matouše 25 řekl, neboť jsem hladověl a nedali jste mi najíst, měl jsem žízeň a nedali jste mi napít. Byl jsem nahý a neoblékli jste mě, nemocný a ve vězení a nenavštívili jste mě. Tehdy mu odpoví, Pane, kdy jsme tě takto viděli? Cokoliv jste neudělali pro nejmenšího z nich, to jste neudělali pro mě. Jděte ode mě, vy proklatí, do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděly. Tedy pokud žijeme sobeckým životem tak jako padlí andělé, budeme s ďáblem a padlými anděly sdílet jejich osud. Ale pokud dovolíme Pánu, aby vstoupil do našich srdcí a přetvořil nás, budeme sdílet osud Ježíšův a budeme s ním v nebi. Jsou zde pouze dvě možnosti. Ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera ohně a síry, kde je i šelma a falešný prorok. To je Zjevení 20, verš 10. Víte, chtěl bych se zde zastavit, řeknu vám krátký příběh. Před lety jsem projížděl Texasem, tehdy jsem tam bydlel a měl jsem malinkou Mazdu GLC, takový malý japonský závodák, byl zrovna štědrý večer. Projížděl jsem kolem nějaké rodiny. Otec, matka a dvě dcery byly na krajnici uprostřed velkého roztáhlého západního Texasu. Měli pokažené auto, kaputu nahoře. A já rád lidem pomáhám, pokud můžu. Dělával jsem kdysi mechanika. A tak jsem přistavil, prohodil jsem pár slov a řekl jsem jim, hele, vypadá to, že vám odešel alternátor. A říkal jsem si, co teď budou dělat. Tak jsem jim navrhnul, hele, otáhnu vás, což bylo docela komické, protože měli před sebou asi 8 mil. Otáhnu vás k mému domu a uvidíme, co se dá spravit. Muselo to být legrační vidět maličkou Mazdu, jak táhne veliký starý Cadillac s silnicemi Texasu. Dostali jsme se domů a řekl jsem jim, že potřebují nové uhlíky do svého alternátoru, ale nemůžu to spravit hned až zítra, když bude otevřený obchod, a nabídl jsem jim nocleh.
Byli uprostřed ničeho, v tomhle městečku nebyly žádné hotely. Oni tedy vděčně přijali. On byl baptistickým pastorem, takže se rozvinul rozhovor. Došlo i na téma o pekle. Říká mu, bratře, víš, můj otec byl taky baptista a já jsem byl poprvé pokřtěn jako baptista. A pokračoval jsem celkem dobře obeznámen, co na toto téma věříte, ale musím zdvořile nesouhlasit na základě Bible a začal jsem procházet některé verše. Řekl jsem, Bible říká, bezbožní budou spáleni, stráveni, zahynou, budou pohlceni, už jich více nebude. Nebude ani bolest, ani utrpení, ani žal. Prošli jsme hodně veršů a celkem brzy začal popocházet tam a zpět, pak se tiše posadil a možná, protože jsem byl hostitelem, nakonec řekl. Bratře Dagu, už jsem ty verše viděl a uvažoval jsem o nich. Ale pokud bych svým lidem řekl, že když zemřou ztraceni, nepůjdou do pekla, nepřijdou mi do sboru, tohle mi řekl. Odpověděl jsem mu, chceš říct, že lidé chodí do sboru jen proto, že se bojí pekla, něco jako pojistka proti ohni? Oni nechodí do sboru, protože milují Boha a chtějí mu sloužit? Připouštím, že touha jít do nebe a vyhnout se peklu může být dobrým začátkem pro věřícího. Ale pokud lidi chodí do sboru roky a jedinou věcí, která je motivuje, je tato sobeckost, že chtějí do nebe a ne do pekla, tak nepochopili smysl křesťanství. Křesťanství by mělo být motivováno láskou k Bohu a bližnímu. A přece tolik lidí chodí do shromáždění jen kvůli této pojistce proti ohni. Myslím, že to je tragické. A ta nejhorší věc je, že to deformuje jejich pohled na Boha. Dívají se na Boha jako na nějakého sadistu, který bude lidi mučit na věky za jejich hříchy, spáchané v průběhu krátkého života. Přemýšlejte o tom. Omlouvám se, prostě mi to takto přišlo na mysl. Ta myšlenka, že lidé hoří na věky a navždy bez ohledu na to, jaké jsou jejich hříchy, by znamenala, že Adolf Hitler, Stalin nebo Pol Pot z Kambodže, lidé, kteří byli zodpovědní za smrt milionů lidí, myslím, že na základě historie je Stalin na prvním místě z těch tří, by v pekle hořeli stejně dlouho jako Kain, který zabil jediného člověka, svého bratra. Zní to férově? Přemýšlejte o tom. Nějaký teenager v dospívajícím věku je znechucen a vezme si život. Nejvyšší míra sebevraždy právě u teenagerů. Takže nějaké 15-leté dítě, které je zmatené, vezme si život, zemře v ztraceném stavu, by hořelo v pekle po Hitlerově boku na věky, stejně dlouho jako on? Za hříchy 15 let? Kde je v tom spravedlnost? A po miliardách let se jim podaří vyplavat na hladinu roztaveného ohně a síry a zakřičí, Bože, jak dlouho ještě? A on by řekl, právě jste začali. A strčil by je tam zpátky. Tohle je ve skutečnosti citace z jednoho kázání. Takhle tomu někteří lidé věří. A není se co divit, že pak odcházejí od křesťanství. Víte, proč se Darwin odvrátil od křesťanství? Protože přišel o dítě a špatně rozuměl učení o pekle. Lidé mu říkali, že bude hořet na věky. Také známí ateisté jako Ingersoll, Thomas Paine a Voltaire slyšeli toto učení o pekle a pomysleli si, jestli je tomu opravdu tak, pak Bůh je zrůda. Hodně lidí se odvrátilo od Boha, protože nepochopili toto téma správně. Možná se vám jeví, že jsem až příliš vášnivě zabrán do tohoto tématu, protože já vážně nevím, jak bych mohl milovat Boha, který by byl takový, sloužit mu jen ze strachu. Ale jakmile jsem Boha uviděl jako Boha lásky, všechno se změnilo. Jak tedy Bible popisuje zkázu bezbožných? Je to něco, co si Bůh užívá? Neboť Hospodin povstane, rozzuří se, aby vykonal své dílo, sobě cizí dílo, a aby vykonal svou službu, pro něj neobvyklou službu. Bible to popisuje jako skutek jemu cizí. Bůh rád žehná, Bůh rád miluje, rád dává život. Který rodič si užívá trestání svých dětí? Pokud si rodič vychutnává trestání svých dětí, je v jeho mysli i srdci něco špatně. Je to sadistické, ďábelské. Občas je musíte trestat, protože své děti milujete. Ale žádný rodič by to nedělal, protože si to užívá. Bůh si to neužívá, je to pro něj divný skutek. Ježíš rád život dává. Víte, když jsem bydlel v horách, myslím, že už jste to slyšeli, pokud jste třeba poslouchali přednášku o mé zkušenosti, asi rok a půl jsem bydlel v jeskyni.
A když jsem tam bydlel, měl jsem tam domácího kocoura. Jmenoval se Stranger. Trochu jsem ho krmil žrádlem pro kočky, ale měl jsem jej hlavně proto, abych v jeskyni neměl myši. Problémem bylo, že kočky nejsou jako psi. Pes chytne sisla, myš, cokoliv a spolkne je ve dvou chramstnutích. On je ani nežvíká. Ale kočka ne. Ta si chce svůj úlovek užít. Má sklony si se svým jídlem hrát. Takže kdykoliv Stranger chytl myš, trochu si s ní ještě pohrál. Vždycky mi bylo těch malých bytostí líto. Chytil ji, nechal ji jít, ona se snažila utéct, znovu se na ní vrhnul a tak. Jednoho dne jsem si v jeskyni vařil své makarony, byl právě večer. A Stranger mi rád ukazoval, co chytil. Tehdy ulovil tarbíko myš, malé roztomilé stvoření, které skáče a má dlouhý ocas. Přinesl ji, aby mi ji ukázal. Položil ji na písek. Ona se snažila utéct, on se na ni vrhnul. A ještě vám do tohohle příběhu vložím další malý příběh. Když se to jindy dělo, sova, kulíšek, pozorovala vše ze stromu. Stranger nechal myš jít, aby jí dal náskok a viděl, jestli uteče. V tom ze stromu slétl ten kulíšek a uchopil myš. Jenže můj kocour skočil po té sově, chytil ji a myš utekla. Chtěl jsem vám říct, že někdy to pro tu myš skončí šťastně. Ale teď zpátky k původnímu příběhu. Kocour měl tu tarbíko myš, ta se třásla, on ji pustil, zase na ní skočil a vydával přitom ze sebe všechny zvuky, které kocour vydává. Zase ji pustil, ale ona chuděra byla tak omráčená, že v zoufalém pokusu utéct skočila bezcílně a přímo do mého ohniště. A od posluchačů ve studiu to slyším znova. Och. Bylo to srdcervoucí, takové malé stvoření a já nemohl nic udělat. Skočila do ohně. Musím si utřít slzu. Skočila do ohně, vřískala. Bylo to jen několik vteřin a pak zemřela. Když lidem vyprávím tento příběh, oni udělají och, a já si pomyslím, moment, my se tady bavíme o myši, o malé kryse. Lidé nesnesou pomyšlení, že nějaká krysa trpí v ohni 10 vteřin. Ale myslí si, že jsou schopni milovat Boha, který bude mučit lidské bytosti. Přiznejme si, že každý člověk se narodil se sklony k hříchu a on vezme tato stvoření a bude je mučit do nekonečna? Tohle je naprosté překroucení toho, co učí Bible. Je zde pár složitých veršů a my se na ně podíváme. Nemyslím si, že bychom se nějakého verše Bible měli bát. Budeme rádi za vaše dotazy, protože na ně budeme odpovídat hned po skončení této přednášky. Nenaznačuje nám Bible zmínkou o neuhasitelném ohni, že nikdy nezhasne? Někteří lidé argumentují, neříká Bible, že budou hořet neuhasitelným ohněm? Ano, to říká. Co to tedy znamená? Nechme Bibli, aby vyložila sama sebe. Podívejme se například zde. Matouš 3, verš 12. Vyčistí svůj mlad, svou pšenici shromáždí do obilnice, ale plevy bude pálit neuhasitelným ohněm. Myslím, že tohle jsou slova Jana Křtitele. Co to znamená? Podívejme se k Jeremiášovi 17:27. Boží lid se vzpouzel proti Hospodinu a ten poslal vzkaz po Jeremiášovi, aby činili pokání. Měl přijít král Nabukadnezar, měl zničit město, spálit chrám a spálit město. Tady je jedno z varování. Pokud mě však neposlechnete a nebudete světit sobotní den, pokud budete v sobotu nosit náklady a vcházet s nimi do bran Jeruzaléma, pak v jeho bránách zapálím oheň, v bránách Jeruzaléma, který pohltí jeruzalémské paláce a nezhasne. Co to znamená? Nezhasné znamená, nebude uhašen. Je to čin, kdy zastavíme hoření. To znamená, že Bůh zapálí oheň, který oni nebudou schopni zastavit či uhasit, dokud vše nestráví. Pokud se něco vznítí, doufáte, že se vám to podaří co nejrychleji uhasit. Nechcete, aby něco vzácného schořelo. Činili lidé pokání? Ne. Přišel Nabukadnesar? Ano. Spálil město, bráno i paláce? Ano. Uhasil někdo ten oheň? Ne. Schořelo to neuhasitelným ohněm? Ano. Hoří to stále i dnes? Ne. To je to, co nám Bůh říká, že bezbožní schoří. Bude to kompletní, naprostá, důkladná a věčná práce. Práce toho ohně je věčná.
Kdyby tě svádělo tvé oko, zahoď je. Je pro tebe lepší vejít jednooký do Božího království, než být s oběma očima uvržen do pekla, kde jejich červ nehyne a oheň nehasne. Opět, tohle je místo, kde Ježíš používá pojem Gehenna, když mluví o pekelném ohni. Říká, pro tebe je lepší s useknutou rukou, nohou, vyloupnutým okem jít do nebe, třeba zmrzačený. Prvé řadě, půjde do nebe někdo zmrzačený? Ne, podle toho víme, že Ježíš tady používá ilustraci. Říká, je to lepší, jako jít s celým tělem do Gehenny. A právě když učil, to údolí Hinnom nebylo tak daleko. Pravděpodobně stále dýmilo a oheň tam neuhasl. Stále to udržovali hořící a kde červ nehyne. Byly tam larvy i červy, doutnalo to. Byla to odporná skládka. Jinými slovy, jaký užitek z toho máš, jestli získáš celý svět a svou duši ztratíš? Je lepší být s uříznutou rukou nebo vyloupnutým okem? Udělej jakoukoliv oběť, aby ses dostal do nebe. Bylo by lepší se tam dostat bez končetiny, ale v nebi přece nebude nikdo bez končetiny. Ježíš nám tady chce něco názorně ukázat. Tím neuhasitelným ohněm má na mysli, že v pekle nejsou žádní hasiči. Když Bůh sešle oheň na tuto zemi, nebudou se tady procházet žádní hasiči, aby to uhasili. Schoří to věčným neuhasitelným ohněm. Tady máme kazatelnu z plexiskla. Je vcelku unikátní. Nechali jsme si ji udělat na zákazku s nápisem Amazing Facts přední strany. Pokud by se zapálila, hořela by a nikdo by ji neuhasil, tato kazatelna by byla spálena věčným ohněm. Už by více neexistovala. Výsledek toho ohně by byl věčný. Byla by navždycky pryč. To je to, co Bůh myslí tím, když mluví o věčném ohni. Neznamená fráze věčný oheň nekončící oheň? Nechme Bibli, ať vykládá sama sebe. Právě tak to bylo se Sodomou a Gomorou. Nyní slouží jako varování před trestem věčného ohně. Četl jsem vám podobný verš u Petra, tady je další u Judy, je to verš 7. Juda má pouze jednu kapitolu. Byla Sodoma a Gomora spálena ohněm od Boha? Byl to soud. Hoří stále? Ne, dneska už nehoří. Tady je další obrázek jednoho ze sloupů, o kterých se tvrdí, že to je Lotova žena. Je zajímavé, že když Ježíš hovořil o konci, řekl, pamatujte na Lotovu ženu. Když vstoupíte do posledních dní a budete muset uprchnout, nedívejte se zpět. Nevracejte se zpátky do domu. Vzpomeňte si na Lotovu ženu, je to jasné varování. Měli bychom uprchnout, až uvidíme ohavnost zpustošení stát na svatém místě. Máme připravené studium o tom, co je ta ohavnost zpustošení. Dnes si tam můžete zajít. Několik roků zpátky jsem byl s pastorem Rosem, Karen s našimi rodinami a přáteli u Mrtvého moře. Vlastně jsme v Mrtvém moři plavali. Je to nejnižší bod na zemi. Je zajímavé, že Sodoma a Gomora byly spáleny na nejnižším místě na zemi. Můžete tam jít také. Je to taková horká a suchá oblast. Nikdy se to místo nesnažili oživit. Je to naprosto prázdná a neúrodná pustina. Když Zjevení 20.10 říká, že bezbožní budou mučeni na věky věků, neukazuje to na nekonečný čas? Když si najdete Zjevení 20, verš 10, říká, že ďábel a jeho andělé jsou uvrženi do ohnivého jezera a jsou páleni dnem i nocí na věky věků. Co to znamená? Znamená to, že si budeme vysedávat v našich sídlech, vycházet na balkóny, pojídat popcorn a pozorovat, jak bezbožní hoří v ohnivém jezeře na věky? Ne. Bible nám říká, že v nebi už nebude žádná bolest. Podívejme se na slovo navždy. V Jonášově knize 2.7 je Jonáš pohlcen obrovským mořským tvorem. Mnozí říkají, že je to velryba. A ve své modlitbě říká, závora země za mnou navždy zapadla. Když byl uvnitř, myslel si, že je od nahor země s jejími závorami, že byl uvězněn na věky. Chtěl říct, že se mu to zdá jako věčnost. Vypadalo to beznadějně. Víte, často jsem přemýšlel, že pokud někdo zažil Hades, tak to byl Jonáš. Dokážete si představit Jonáše, jak byl tam ve tmě, v trávicím traktu nějaké mořské příšery, mohl být druhým či třetím chodem na menu toho dne. To znamenalo, že tam s ním byly další věci. Mohl tam být smrad, suši, mohly tam být medúzy, které ho žahali, mořští ježci. Chci říct, že to musel být otřesný zážitek. A Ježíš řekl, tak jako Jonáš byl v břiše ryby, tak syn člověka bude v srdci země. Když Ježíš trpěl za hřích světa, zažil to, co zažijí zatracení. Veškeré utrpení ztracené.
ohních. Všechno utrpení, které jsme měli obdržet vy a já v tom ohnivém jezeře za naše hříchy. Ježíš si tím prošel, takže vy už nemusíte. Je Jonáš stále ve velrybě? Ne, je řečeno, že tam byl 3 dny a 3 noci. Jonáš v jejím břiše strávil 3 dny a 3 noci. On říká, že navěky, ale navěky to nebylo. Rychle několik veršů, zjevení 14:11. Dým jejich muk bude stoupat na věky věků. To neznamená na věky časově, ale v prostoru, až tam, kam oko už nedohlédne, když stoupá dým. Bydlel jsem v Texasu. Každých 10 mil bylo město. Každé město mělo svoji městskou skládku. Farmáři tam vozili své 200-litrové sudy, aby tam spálili svůj odpad a vyhodili ho na městské skládce. Často ten odpad spálili, někdy ho vyhodili a on ještě čmoudil. A viděli jste ty sloupy kouře, co 10 mil vystupující vzhůru za jasného dne a šli do nekonečna, do nedohledna. To je to, co to znamená. Neznamená to, že se budeme navěky koukat, jak hoří bezbožní. Ne, pouze to znamená, že to bude stoupat do nedohledna. Co tedy znamená vyjádření navěky a navždy? Pokud čtete o nebi, musíte rozumět kontextu. Budeme mít věčný život. Ale všimněte si Exodus 21:6. Pokud jste měli služebníka, kterého jste propustili, ale on s vámi chtěl zůstat, musel projít rituálem, kde se zavázal sloužit svému pánu navždy. To znamená po zbytek svého života, než zemře. Anna říká o Samuelovi, přivedu ho před Hospodina a zůstane tam navždy. Co to znamená? Po zbytek jeho života, než zemře. Můžete si to přečíst i v 1 Samuelově 1:28. Tedy v Bibli můžete najít několik míst, kde je použit termín navěky jako nadnesený pro něco, co se bude zdát jako věčnost. Navěky a navždy je biblické vyjádření, které znamená až do konce věku. Vlastně to slovo v řečtině je eon. Už jste někdy řekli, neviděl jsem ho celou věčnost, po celé eon? Už jste slyšeli někoho takhle mluvit? Neznamená to, že jste ho neviděli navěky, znamená to velmi dlouho a některým bezbožným bude pekelný oheň připadat jako dlouhá doba. Otázka 16. Co udělá Ježíš pro svůj lid po zničení hříchu a hříšníků? Můžete si to přečíst tady v 2. Petrově 3:13. Podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Stvoří všechny věci nové. A Bůh setře kolik slz? Každou slzu z jejich očí. A kolik smrti tam bude? A smrti již nebude. Ani žalu, ani křiku, ani bolesti již nebude. Bůh stvoří vesmír, kde už nebude žádná bolest. Já už nevím, jak jinak by to měl Bůh říct. Říká, že bezbožní jsou stráveni, spáleni, zahynou, jsou spáleni věčným ohněm. Není už žádná bolest, žádné utrpení, všechny věci jsou stvořeny nové. Bezbožní nejsou nesmrtelní, zemřou. Jsou pohlceni, jsou strništěm, jsou stráveni. Tímto jazykem, řekněte mi, které slovo Bůh nepoužil, aby vše objasnil. Ale někteří zmanipulovali tato slova k nepochopení, aby manipulovali lidmi. Vyvstane ještě někdy problém hříchu? V knize Nahum 1:9 nacházíme zaslíbení. Soužení už podruhé nenastane. Uvidí jizvy v Ježíšových rukou v jeho boku. Budeme si pamatovat všechno, co pro nás vykonal. Nikdo už nikdy nebude experimentovat s hříchem. Vím, že jsou lidé, kteří mají otázky a já vás vybízím, běžte na tyto webové stránky. Je tam toho mnohem víc, než jsme schopni vám tady říct. Jsou jednoduché. Heltrud.com, velmi oblíbené webové stránky. Je tam spousta informací, jsou tam odpovědi na všechny běžné otázky. Můžete tam najít skvělá videa, věřím, že se vám budou líbit, ale abychom to zakončili. Naše poslední otázka, jakou bystrou otázku položil Job? V knize Job 4:17 říká, zdališ může člověk spravedlivější býti než Bůh? I pokud bychom se k sobě nechovali špatně, pokud bychom se milovali, někdo miluje třeba svého domácího mazlíčka, a jako projev milosti ho zbaví bídy, pokud trpí. Protože máme soucit, lásku, ale nejsme schopni milovat více než Bůh. Bůh nenajde spravedlnost nebo zadosti učinění v tom, že by ztracené bytosti udělal nesmrtelné v bolesti. Jejich poslední myšlenka v životě bude jejich trest a že nebe ztratili navždy.
ale pak jejich existence skončí, budou spáleni, budou stráveni, budou pohlceni, už nebudou. Ve vesmíru už nebude žádná bolest. Bible říká, hle, činím všechno nové, a pokud všechny věci jsou stvořeny nové, znamená to, že tam nehoří žádní staří hříšníci. Vy i já dostaneme nová těla, narodíme se znovu, budeme novým stvořením, staré věci pominuly. Nejsou tam žádní staří nesmrtelní hříšníci. Ďábel chce, abyste si mysleli, že jste bohové a že budete žít navždy, ale to není pravda. Naše možnosti jsou pouze život nebo smrt a Bohu bychom měli sloužit ne proto, že bychom se ho báli, měli bychom ctít Boha, ale on si přeje, abychom to dělali, protože ho milujeme. Můžete mu věřit. On je Bohem lásky, Bohem milosti, přátelé. Víte, já doufám, že někdo z vás poprvé vidí, že je to Bůh, kterému se dá důvěřovat, že je to Bůh, ke kterému můžete přijít, kterého můžete milovat. On vás toužebně chce zachránit. Je zde trest pro hřích, je zde ohnivé jezero a každému bude odplaceno podle toho, co si zaslouží. Ale pokud přijdete k Ježíši, on smije vaše hříchy. Vaše jméno zapíše do knihy života. Vaše hříchy budou přikryty krví beránka. Tuto zkušenost můžete zakusit teď, pokud ho o to požádáte. Mohl bych se s vámi pomodlit, než skončíme, a neodcházejte, za chvíli budeme odpovídat na vaše biblické otázky. Otče, chtěl bych vyzvednout před tebou všechny lidi, kteří nás poslouchají a sledují. Některým možná spadly šupiny z očí a poprvé vidí biblickou pravdu o tématu, které bylo tak překrouceno a špatně pochopeno. Modlím se, abys posílil pravdu v jejich srdci, Pane, a pomohl jim přijít blíž k tobě, aby věděli, že jsi spravedlivý a milující Bůh, že ti můžou svěřit své duše. Požehnej je, Pane, požehnej náš pokračující seminář. Modlím se, aby mnozí našli cestu do tvého království. Modlím se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Bůh vám žehnej, přátelé. Asi za 2 minutky budeme s pastorem Rossem odpovídat na vaše biblické otázky. Maminko, tatínku, pomozte mi! Ne, nemůžeme ti pomoci. Neměla jsi moc dobré vysvědčení o tomto pololetí, takže ne. Poslední dobu jsi všude nechávala poházené svoje věci. Chceš pomoct? Já chtěla včera večer pomoct nádobím, takže pomoz si sama. Cože? Miláčku, přinesla jsi marshmallows? Udělali by to někteří milující rodiče? Proč si lidé myslí, že by to udělal Bůh? Zdravím vás, přátelé. Vítejte zpátky v části otázek a odpovědí programu Zjevení pro dnešek. Chceme vám opět poděkovat za vaše otázky. Kazateli Dagu, mluvil si o důležitém tématu, které je často nepochopeno. Přišla nám spousta otázek, kdy se lidé ptají na pekelný oheň. Dobře. Ještě jednou děkujeme za zaslání otázek. Můžeme začít a podívat se na otázky, které máme. U Matouše 25:41 se mluví o věčném ohni pro bezbožné. Zhasne tento věčný oheň někdy? V prezentaci jsme zmínili oheň, který trvá navždy, a věčný oheň je v principu to samé. Bůh nám říká, že důsledky toho ohně jsou věčné, věčně trvající. Neznamená to, že by hořel na věčné časy. Na světě jsou různé hřbitovy a je na nich třeba hrob pro neznámého vojáka, kde mají plamen věčného ohně. Není to tak, že by Bůh měl věčný pekelný oheň jako pomník ve vesmíru, aby se lidé mohli přijít podívat na bezbožné, jak jsou stravováni. Je tím myšleno, že důsledky toho ohně jsou věčné.
Pravda, jinak by bezbožní měli věčný život s utrpením v pekle. Ano. Ale odplatou bezbožných je přece smrt, ne věčné trápení. Přesně tak. Další otázka, kterou máme. A co zjevení 14.11, kde se mluví o dýmu jejich muk, který bude stoupat na věky věků? Ano, většinou jsou to ty samé otázky. V Bibli je asi 6 veršů, které se opakují o neuhasitelném ohni. Zjevení 20 říká, že budou trýzněni dnem i nocí na věky věků. To je pravděpodobně jeden z nejsložitějších veršů, ale tam se mluví o ďáblu. A pokud si někdo zaslouží hořet více než den, je to právě ďábel. Já si nedokážu představit hořet déle než den. Ale on je ten, kdo podněcoval ke všem hříchům. Ale dokonce i o ďáblovi se můžete dočíst u Ezechiele v 28. kapitole. Vyvedl jsem z tebe plameny, aby tě strávili. Nechal jsem z tebe jen popel na zemi před očima všech, kdo tě viděli. Dokonce i z ďábla zůstane nakonec jen popel. Ale může a pravděpodobně bude hořet déle než ostatní, ale pak schoří. Dým bude stoupat navždy. Uvidí ten dým stoupající až do nedohledna. Je to jako když Abraham viděl dým ze Sodomy a Gomory, stoupající jako spece navždycky směrem k nebi. Ale ta města nehoří navždy, Bůh nedělá z hříšníku nesmrtelné. OK, máme tady další otázku. Odkazuje Bible slovem peklo vždycky na místo ohně a trestu? Dobrá otázka. Slovo peklo často, zvláště když se díváte do Starého zákona, znamená prostě hrob. Je přeloženo ze slova šeol. Říká, že kdo umře, půjde dolů do šeolu. V Septuagintě používají řecké slovo hades. Slovo hades bylo zaměnitelné s hebrejským šeol. Bylo to místo, kam šli mrtví, o které se staral Pluto. Ale bylo to taky slovo používané pro hrob. Takže častokrát to znamená prostě hrob. A dobří i zlí králové ve Starém zákoně šli do hrobu. Do šeolu, přesně tak. Můžeme přejít k dalším otázkám, které nám lidé zaslali. Zde je první. Kazateli Dagu, je sebevražda neodpustitelným hříchem? Tohle je složitá otázka. Dostáváme ji často v našem rádiovém vysílání. Když odpovídáme, mluvíme ke dvěma skupinám lidí. Proto musíme být hodně opatrní. Pokud si lidé myslí, že můžou spáchat sebevraždu, někteří jsou tak zoufalí, že jsou na pokraji, a pokud jim nabídnete naději, že můžou být spaseni, i když spáchají sebevraždu, tak je povzbudíte ke zlému. Někteří posluchači si to ověřují, protože jejich život je mizerný nebo trpí. Chtěl bych vám tedy připomenout, že zabít je hřích, včetně zabití sama sebe. Určitě nechcete, aby poslední skutek vašeho života byla sebevražda. Ale jsou zde i lidé, kteří mají někoho milovaného nebo přítele, kteří kvůli nějaké mentální poruše, i když žili dobrým, zbožným životem, si prošli nějakou dobou strašných chemických změn nebo depresemi. Bůh zná srdce. Oni si mohli vzít život ve chvilce slabosti. Bude Bůh soudit celý jejich život podle jednoho momentu slabosti? Myslím si, že bychom měli přestat říkat, že je to neodpustitelný hřích, protože dokonce i v Bibli máme příběhy, například o Samsonovi, který se svým posledním činem vlastně zabil. Udělal to tak nějak, aby porazil nepřátele Božího lidu. A je dost možné, že by ho Filištíni stejně zabili. Ale on si řekl, ať umřu s těmi filištínskými. Bůh ho naplnil svým duchem a on tu budovu na sebe schodil. Technicky to byla sebevražda a současně zabití nepřátel. Ale zdá se, že Bible nám v listě Židům říká, že Samson v nebi bude. Takže měli bychom být opatrní a neříkat, že každý, kdo spáchal sebevraždu, je automaticky zatracen. Vlastně jsem znal jednoho člověka, který si vzal tabletky, aby ukončil svůj život. Ale ještě než ty tabletky začaly působit, začal mít příšerné výčitky svědomí z toho, co udělal. Zavolal 911 a říkal, že nechce umřít. Modlil se, aby žil, ale už nemohl zastavit účinky těch léků a zemřel. Takže měl čas činit pokání? V jeho úmrtním listu byla uvedena sebevražda. Ale on to litoval. Tedy někdy to je opravdu těžké téma. OK, další otázka je, setře Bůh každou slzu z našich očí před nebo po spálení bezbožných?
Ve zjevení 21 Bůh říká, že setře každou slzu z očí. Při vzkříšení a dokonce během milénia možná zjistíme, a já vím, že zjistíme, že budou někteří lidé, kterých nám bude velice líto, že je nevidíme v nebi. Myslím, že budeme šokovaní, že tam nejsou někteří lidé, které jsme považovali za úžasné křesťany, a zjistíme, že v jejich životě byl nějaký škaredý hřích. Někdy se na to přijde už v tomto životě, někdy to zjistíme až v tom příštím. Možná budeme truchlit, že tam není někdo, koho jsme milovali. Já si nemyslím, že v nebi bude vždy všechno radostné. Andělé zpívají, když se ztracený člověk navrátí zpátky k Bohu. Ale myslím si, že v nebi je i doba smutku. Když Ježíš byl na kříži, andělé nespívali radostné písně. I v nebi můžou být zasmušelé chvíle, kdy, přestože víme, že jsme zachráněni, budeme litovat, že jsme plýtvali časem a prostředky, které mohly být použity na získávání druhých. Ale jsme v nebi. Ale po miléniu Bůh setře každou slzu z očí, nebude už ani žalu, ani bolesti. Žádné slzy a naše srdce budou úplně uzdravena. Ano, přesně tak. Další otázka, kterou tady máme, je, dává nám Bůh ještě i dnes znamení, například sny nebo něco takového? Ano, já věřím, že dává. Bůh dává znamení i mně. Nemusí mít nutně sny nebo vidění, ale někdy Bůh pro mě udělá něco naprosto zřetelně. Je to jasný důkaz jeho moci. Já se třeba modlím, když přijíždím na plné parkoviště a řeknu, Bože, nezařídil bys mi nějaké volné místečko, a právě ve chvíli, kdy se domodlím, někdo vyjede přímo naproti hlavním dveřím. Já vím, tohle je dosti sobecké. Byl to takový hloupý příklad, ale někdy všichni vidíme, jak Bůh působí v našich životech. Mnohokrát nás vede svou prozřetelností. Občas se modlím, když stojím u dveří ve sboru a podávám ruku odcházejícím. Modlím se, Pane, já nechci, aby tenhle člověk zjistil, že jsem zapomněl jeho jméno. Nemohl by někdo okolo vyslovit jeho jméno? A právě když se pomodlím, někdo z okolo stojících vysloví jeho jméno, nebo někdy sami vysloví své jméno. Pak se cítím mnohem lépe a říkám, chvála Pánu, on vyslýchá mé modlitby. Dobře, další otázka. Jak dlouhá doba uběhla od vyhnání Satana z nebe do chvíle, kdy pokoušel Evu? Říká to Bible? Bible nám neudává konkrétní čas. Nemyslím si, že by to byla dlouhá doba, eon, když použiju tenhle výraz, nebo tisíce let, protože Bůh by nenechal pobíhat ďábla po vesmíru a způsobovat potíže. Myslím si, že poté, co byli Satan a jeho andělé vyhnáni a věci se usadily, Bůh stvořil náš svět a nedlouho poté přišel Satan. Někteří lidé se ptají, jak dlouho si Adam s Evou užívali zahradu předtím, než zhřešili? Bible nám nedává žádný konkrétní čas, ale velmi pravděpodobně to bylo méně než rok. Jedním z důvodů, proč to říkám, je, že Bůh je stvořil jako dokonale zdravé bytosti a řekl jim, ploďte se a množte se. My předpokládáme, že uposlechli tento příkaz, ale do té doby přece ještě neměli děti, takže to pravděpodobně nebylo moc dlouho. Ďábel je lapil v jejich nevinnosti velmi brzo po stvoření. OK. Někdo další se ptá, co mám dělat, když v mé blízkosti není žádná modlitebna, do které bych mohl chodit? Ano, tato otázka je opravdu na místě, zvláště teď. Záleží, na jakém místě na světě ty sbory jsou. Teď, když nahráváme tento program, covidová pandemie působí pohromu v mnoha zemích i městech. Některá místa pro uctívání jsou uzavřená. Pokud nemáte místo, kam byste mohli docházet, spousta sborů teď má své bohoslužby online. Zveme vás do našeho sboru Granite Bay. Naše stránky jsou granitebaysda.org. Máme spoustu online členů. Vím, že existuje i spousta jiných sborů, ke kterým se takto můžete připojit. Jen si ověřte, jestli je jejich učení v souladu s Biblí. Je to důležité. Myslím si, že o něco přecházíme, když se nescházíme. Pokud to vaše zdraví nedovoluje, máme dost členů, kteří nemůžou přijít osobně. Bůh to chápe, ale pokud můžeme, je důležité přijít osobně. Pokud se nescházíme, o něco přicházíme. Ale už jsem byl v situacích, kde prostě okolo nebyl žádný sbor v rozumné dostupné vzdálenosti. A v těchto situacích chvalme Boha za online technologie. OK, tento člověk píše, vždycky jsem si myslel, že soužení bude trvat 7 let, ale můj kamarád říká, že to nebude 7 let. Píše někde Bible, jak dlouho bude trvat soužení? Jedním z důvodů, proč si lidé myslí, že soužení bude trvat 7 let, je,
že se dívají na 7 dní, kdy Noe byl v arše, pak aplikují princip den za rok v proroctví a říkají, že je to symbolických 7 let. Nebo se dívají do Daniele kapitoly 9. a tam vezmou poslední týden 490-letého proroctví a řeknou, jeden týden je 7 dní, to je v proroctví 7 roků, a seberou to a přesunou to někam do doby konce. A pak tvrdí, že to musí být 7 let. Víte, přesný čas nikdo neví, ale v Bibli nacházím pádnější důvody pro 3,5 roku, spíše než 7, protože pronásledování Ježíše trvalo 3,5 roku, doba jeho služby. Čas do ukamenování Štěpána byl také 3,5 roku. Eliáš se během sucha schovával 3,5 roku v pustině. Já tedy nevím. Vždycky jsem si myslel, že pokud něco, tak malá doba soužení bude blízká tomu období, ale Bible to opravdu přesně neříká. Nemáš nějaké myšlenky k tomu? No, myslím si, že nejbližší náznak můžeme vidět ve verši ze Zjevení, který mluví o ranách, které přijdou na Babylon. Píše se, že přijdou v jednom dni. A víme, že prorocký den je doslovný rok. Ale to jsou jenom rány. Takže vypadá to, že to bude minimálně rok. Možná více. Nevíme. Bible to přesně neříká. Doufejme, že to nebude příliš dlouho. Ano, vlastně, když se podíváme na ty rány, nemůže to trvat tak dlouho, protože by na zemi nezůstal nikdo živý, koho by zachránil. Bude to mít celosvětový dopad. Dobře, někdo z Ajovy se ptá, Matouš 27:52-53 říká, hroby se otvíraly a těla mnoha zesnulých svatých vstala. Ti pak po jeho vzkříšení vyšli z hrobů, přišli do svatého města a ukázali se mnoha lidem. Otázka zní, co to bylo za město? Byl to Jeruzalém nebo nebe? Tady to je velmi jasné z kontextu. Ježíš byl ukřižován za Jeruzalémem. Myslím, že Pavel to zmiňuje. Ježíš truchlil pro Jeruzalém, který kamenuje proroky. Takže bylo to za Jeruzalémem. Mluví se zde o místním vzkříšení v blízkosti Jeruzaléma. To je celkem jasné. A co se stalo těm lidem? Nemáme o nich záznam v prvokřesťanské církvi? Ano, píše se o tom pouze v Evangeliu Matouše. Byla zde malá skupina lidí, nepíše se, kolik jich bylo, pouze, že jich bylo mnoho. To znamená, že někteří ze svatých, kteří zemřeli v blízkosti Jeruzaléma, kde byly jejich hroby, vstali. Nejen Ježíš vyšel ze svého hrobu, to zemětřesení bylo kolem celého Jeruzaléma. Některé hroby se otevřely a někteří svatí, možná, a teď opravdu jen spekuluju, ale mohl by to být třeba Izajáš nebo někteří další svatí. David to určitě nebyl, protože Petr říká, že ten je stále ve svém hrobu. Někteří výjimeční svatí, kteří třeba položili svůj život za Ježíše, jako ten Izajáš, vyšli z hrobu a ukázali se lidem ve městě. A pak vystoupili do nebe spolu s Ježíšem v neděli odpoledne, poté, co ho viděla Marie. Dobře, máme tady další otázku. Musí být vykoupeni souzeni před velkým bílým trůnem podle Zjevení 20? Víte, Pavel říká, že my všichni budeme stát před soudnou stolicí Kristovou. Takže je zde soud, kterého se musí účastnit každý. My chceme, aby Kristus v té chvíli stál na místě našeho advokáta a hájil nás svou krví. Pokud ho přijmeme už dnes, pak jsme součástí takzvaného předadventního soudu. Bible nám totiž říká, hle, přijdu brzy a má odplata se mnou. Takže pro spravedlivé a mrtvé v Kristu, pokud vstanou první, musí proběhnout nějaký soud ještě předtím, než Ježíš přijde. Budeme mít o tom celou lekci, přátelé, takže sledujte nás a dozvíte se více. Dobře, máme tady další otázku. Jsem trochu zmatený veršem Zjevení 1.7, kde se mluví o vzkříšení při druhém příchodu a tam jsou jmenováni i ti, kdo jej probodli. Budou i bezbožní vzkříšení při druhém příchodu? Ano, tedy hlavní vzkříšení je samozřejmě na konci milénia. V příští přednášce budeme mluvit o miléniu. Tady se ale mluví o speciálním vzkříšení těch, kteří se osobně podíleli na odsouzení a zabití Ježíše. Ti budou vzkříšeni a souzeni už při druhém příchodu. U Daniela ve 12. kapitole je také napsáno, jedni se probudí k věčnému životu, jiní k hanbě pro věčnou výstrahu. A ti, kteří ho probodli, vstanou, aby ho viděli přicházet ve slávě. To je to, co Ježíš řekl nejvyššímu knězi. Napříště uvidíš syna člověka přicházet. Tedy Kajfáš bude v této skupině lidí, možná Jidáš, někteří z vojáků, kteří drželi hřeby, lidé z jeho soudního procesu.
OK, je tady zajímavá otázka. Pokud Satan nezná naše myšlenky, může ovlivnit naše sny? Myslím si, že ano. Víme, že ďábel umí vložit myšlenky do naší mysle. Nemůže naši mysl číst, ale může do ní umístit myšlenky. Já vkládám myšlenky do mysli lidí, když mluvím. To je divné přirovnání. Tedy víte, inteligentní bytosti umí vkládat myšlenky do myslí lidí. A Satan to dělá více na duchovnější úrovni, tedy umí umístit myšlenky do lidských myslí. A jsem si jistý, že to umí udělat, i když lidé spí ve snu. Dá jim děsivé sny. Myslím si, že Job se zmiňuje o těžkém snu, který způsobuje chvění kostí, tedy je k tomu minimálně jedna zmínka. OK. Kdo jsou ti praví Židé? Ptá se někdo, víme to? No, nepopírám skutečnost, že jsou Židé podle krve a pak taky Bible říká, že jsou tady lidé, kteří jsou Židy podle víry. Pavel říká, že není Židem ten, který je ním navenek, ale ten, který je ním uvnitř. Říká to v Galackým a Římanům. Kdokoliv je Kristův, je sémě Abrahamovo. Víte, Bůh spasí věrné Židy, kteří věří jeho slovu. Nikdo nebude spasen podle svého náboženství. Bůh není přijímačem osob. Promiňte, řekl jsem to špatně. Nikdo nebude spasen na základě své rasy. Bůh není přijímačem osob. Nejsme spaseni na základě našeho DNA. Jsme spaseni na základě naší víry, ať Židé či pohané. Takže kterýkoliv Žid, který věří v Ježíše Krista, je z rodu izraelského. Ale pokud pohan věří, Pavel říká, že takový člověk je naroubován a tak se stává duchovním Židem. Nová smlouva je učiněna s domem Izraele. A já věřím, že Bůh má speciální plán pro židovský národ. Myslím si, že mezi nimi bude velké oživení v posledních dnech. Ale je zde i duchovní národ. Budeme sdílet ona zaslíbení, která dal Bůh Izraeli. Dobře tedy. Někdo se ptá, mám Ducha Svatého, přestože se čas od času rozčílím, nebo jsem frustrovaný? Když člověk řekne, že ztratil nervy, není v té chvíli většinou naplněn tím správným duchem. Je možné, aby křesťan byl přechodně ovlivněn ďáblem? Naprosto. Příklad by byl pastore Rossi. Kde to je? Matouš 16. kapitola, když Petr říká, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ano, Matouš 16. Ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. A Ježíš řekl, tohle ti nezjevilo tělo a krev, ale můj Otec v nebesích. A ještě než uplynulo 10 minut, Ježíš se musel otočit k Petrovi a říct, odstup ode mne, Satane. A možná jste to viděli ve vaší rodině, když váš partner se chová jako andílek a za chvíli vás pokouší jako ďábel. Tedy může se to stát oběma směry. Myslím si, že ďábel působí na každého z nás. Učedníci vyšli učit a kázat, vyhánět démony a pak vyšli do horní místnosti a hádali se tam, kdo je největší. Ano, tyhle věci se můžou stát každému. Ano, to neznamená, že by vás Duch Svatý opustil. Možná mu nenasloucháte. Měli byste činit pokání a požádat Boha o vedení. Ano. Pokud jako křesťané klopítneme a upadneme, neznamená to, že Bůh to s námi vzdává a odchází. To je pravda. Další otázka, kterou tady máme, je, proč Bůh nevyřešil problém hříchu hned po potopě, konec konců všichni hříšníci utonuli. Víte, měl jsem v dnešní studii zmínit, že když Bůh zničil svět za dnu Noého potopou, řekl, že příště zničí svět ohněm. Myslím si, že to je proto, že Bůh je milostivý. A taky si myslím, že Bůh chtěl Satanovi něco ukázat, protože se zdálo, že Satan v těch dnech téměř vyhrál, ale Bůh našel na světě jednu spravedlivou rodinu. Je to jako příběh o Jobovi. Bůh říká, že na zemi mu není rovného, je bezúhonný a zachovává má přikázání. Myslím, že v posledních dnech Bůh bude mít národ lidí, kteří mu budou odevzdaní a budou naplněni Duchem Svatým. Tedy myslím si, že ve svém milosrdenství pozvedl ostatek. Bůh stále nechává povstat ostatek. Dělal to už od dob Izraele. V Izraeli měl Judu, který mu zůstal věrný. Potom Juda odpadnul a Bůh zachránil ostatek z Babylona. A pak z Židů, kteří se vrátili ze zajetí, vyzvedl svou církev. Bůh vždycky pozvedl svůj ostatek, který se Satan snažil zničit. Ale myslím si, že v posledních dnech tu bude armáda minimálně 144 tisíc, ale myslím, že to bude obrovský zástup. OK, je tady zajímavý dotaz. Byla zde nějaká reálná možnost, že by Ježíš ve své misi neuspěl?
No, myslím si, že když byl Ježíš oddělen od Otce, cítil to, co cítí ztracení, tu beznaděj. Ale slova, která Ježíš pronesl, ještě než Bůh odebral svou ochranu, byla vždy slova naděje, že zase vstane. Takže, bylo zde nějaké riziko? Bůh zná vše. Odehrávala se zde strašlivá bitva, ale nebe a země pominou, ale Boží slova nepominou. Bůh slíbil, že bude úspěšný. A taky Kristus řekl, že žil vírou ve svého Otce, jako náš vzor. On věřil, on se držel zaslíbení. Ano, byl pokoušen k pochybnostem, Kristus byl pokoušen. Ano, ďábel k němu přišel. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří zaslali své biblické otázky, velmi dobré otázky. Posílejte je dál, zítra večer bude opět příležitost odpovědět na další biblické otázky. Chtěl bych vám připomenout naši nabídku na knihu zdarma s názvem Velké drama věků. Chtěli bychom, aby byla pro každého dostupná. Jedná se o úžasnou knihu. Pokud máte o tuto knihu zájem, stačí jít na naše stránky zjeveniprodnešek.cz, záložka přednášky a tam vyplňte formulář u aktuálního dílu, nebo napište na mail knihy@zjeveniprodnešek.cz. Uveďte vaši celou adresu, kniha vám bude zaslána poštou. Také bych vám chtěl připomenout studijní materiál k dnešní přednášce, který můžete taktéž stáhnout na našich stránkách v záložce přednášky. Můžete si projít jednotlivé verše, doplnit odpovědi a lépe tak porozumět dnešnímu tématu. Věřím, že pro vás tento studijní materiál bude požehnáním. Samozřejmě vás chceme pozvat ke sledování další přednášky, která vyjde příští čtvrtek. Naše téma bude Zjevení, kapitola 20. Budeme mluvit o prvním vzkříšení, o druhém vzkříšení, o soudu z bílého trůnu a boji mezi Kristem a Satanem. Nenechte si to ujít, takže nezapomeňte, každý čtvrtek se můžete těšit na novou přednášku. A jak pastor Dag zmínil, budeme se zabývat otázkami, které dnes někteří měli. Co je to bezedná propast? Co je řetěz, který svazuje ďábla na tisíc let? Co se stane s lidmi na zemi v průběhu těchto tisíce let? Budou naživu? A tak dále. Tyto otázky přijdou na řadu v další přednášce, takže další čtvrtek. Ano, a teď je ten správný čas, abychom si připomněli, že se máme modlit. Jako křesťané se máme modlit za svůj národ, za své vůdce a aby Bůh zasahoval a vzal věci do svých rukou. Chceme se modlit také za volby, které nás čekají, aby dopadly podle Boží vůle a vedly k šíření evangelia. I když je možné, že budeme s výsledkem voleb nesouhlasit, křesťan by nikdy neměl být nepříjemný a tak chci všechny poprosit, aby na výsledky voleb reagovali křesťanským způsobem. Jedna z věcí, která pomohla této zemi k velikosti, je to, že máme demokratické volby. Rozhodne se a i když nesouhlasíme s výsledkem, jdeme společně dál, ať už to rozhodnutí bylo jakékoliv. Přesně tak. Rád bych vám připomněl, že pokud jste nějakou z předchozích přednášek nestihli, najdete je na stránkách zjeveniprodnešek.cz v záložce přednášky. Také vás chceme vyzvat, abyste tyto přednášky sdíleli se svými přáteli a dalšími lidmi. Pokud pro vás jsou tyto přednášky požehnáním, rádi to uslyšíme, napište nám na mail info@zjeveniprodnešek.cz. Další přednáška je velice důležitá, budeme mluvit o miléniu. Měli jsme už několik přednášek, ale od této přednášky to bude více a více zajímavé biblické studium. Máme před sebou témata jako 666, Armagedon, Šelmu a znamení Šelmy. Nenechte si je ujít. Také ještě není pozdě, abyste zavolali svým přátelům a pozvali je ke sledování těchto přednášek. Bůh vám žehnej do příštího setkání.